Ahojte a vítajte pri podcaste Seď a breč. Sme Aneta A Přemek. Dvaja kamaráti a terapeuti, fanušikovia rastu, vzdelania a poznania. V tomto podcaste sa rozprávame o duševnom zdraví všetkých ľudí bez rozdielov. A hlavne mluvíme o sobě. Tak, já zdravím všechny naše drahé posluchače. Mám dneska moc velkou radost z toho, že tady vítám úžasného hosta, který nahradil Anet, kterou tímto zdravíme na východ na Slovensku, kde ona je ve své klasické roli ženské, se tam stará o muže. Dneska ráno mi volala od Plotny a nadávala na to, co všechno tam musí dělat, ale že tam prostě tyhle kořeny jsou a říkala, že určitě v rámci psychoanalýzy se můžeme trošku vyjádřit anebo kouknout na to, jaký ty vzorce ona má potřebu tam prostě opakovat. No ale chci tím říct, že tady chci přivítat dneska vzácného a úžasného hosta a je ním Kristýn Sarisová, která je psycholožka a psychoanalytička, což je velmi důležité říct, protože dneska to hodně kolem té psychoanalýzy bude. Zároveň to, proč, nebo jak my jsme se vlastně seznámili, je, že my jsme se vlastně poprvé viděli na křtu ne tvojí knížky, ale na křtu knížky od Teresky Hruškové. A potom vlastně po druhé jsme se viděli potom už přímo na křtu tvé knížky, Kanapky, kterou vřele doporučuju. Je to v předminulém díle, jsme se tady o ní zmiňovali, protože já jsem ji na jedné z mých dovolených rychle přečetl. A myslím, že oni se taky možná trošičku dneska něco pobavíme. A potom ještě teda zmíním, že si autorkou Anatomie zlomených srdcí, Anatomie zlomeného srdce, což je teda vlastně série, kterou můžete najít na Foreign Doors. Tak určitě taky k tomu zveme a já určitě taky na to kouknu, protože vlastně jsem to ještě neslyšel, takže to je i dobrý pro mě. No, tak já tě tady zdravím a dneska to bude tady, jak jsem říkal, o té psychoanalýze a no pojďme rovnou na to. My máme celou řadu posluchačů, kteří už jsou tak trošku vyběhaní v té kognitivně behaviorální terapii, protože je to směr mě a Anet. A já bych dneska rád se podíval na to vlastně, co je to ta psychoanalýza, jak to vlastně vnímáš ty. A já ti budu držet mikrofon klidně. Tak hezký den, já Přemku moc děkuju za pozvání a ještě než začnu odpovídat, tak bych jenom chtěla zarámovat jednu věc, že já nejsem psychoanalytička, ale jsem psychoanalytická psychoterapeutka. Ono v tom psychoanalytickém kruhu se na tohle tak jako dbá, protože psychoanalytik je člověk, který prošel individuální psychoanalýzou ve výcviku, a kdežto já mám výcvik ve skupinový psychoanalytický psychoterapii. Takže tam je ten rozdíl, že nejsem psychoanalytik, ale psychoanalytický terapeut. Tak to jenom na začátek. Super, moc díky za to, takže budu si dávat pozor na to, že tě budu oslovovat jako psychoanalytická terapeutka. Ano, je to kvůli tomu, aby někteří kolegové se necítili nějak dotčeni, aby to bylo košer. Tak a tvoje otázka byla, o čem je psychoanalýza, nebo co to je psychoanalýza? Tak já bych ji definovala jako způsob uvažování nebo způsob myšlení o lidské duši, o našem vnitřním prožívání, který klade důraz na tu část naší duše, která je nevědomá, vychází z nevědomí a proto, abychom mohli tímto způsobem jako uvažovat, tak je základem přijmout existenci nevědomí. Pokud to nepřijmeme, tak nelze psychoanalyticky uvažovat. A psychoanalýza je teda myšlenkový směr, který sahá vlastně i do kultury, do literatury, do umění, ale je to hlavně psychoterapeutický směr, je to matka psychoterapii, která je postavená vlastně na léčbě mluvením.
Krásná odpověď. Krásná odpověď, díky moc za to. A vlastně já se možná rovnou chytnu toho, co ty si říkala, a to je to téma toho nevědomí. Já totiž, když si vzpomenu ještě na studium psychologie a potom vlastně na práci v NUDZu, kde vlastně intenzivně se nevědomím a vědomím zabývá vlastně pan profesor Horáček, současný vedoucí NUDZu, tak vím, že je to vlastně docela problematický a ošemetný výzkumně, protože vlastně neexistuje ani nějaká jako jednotná definice, co to vědomí, nevědomí je, ale hlavně výzkumně strašně náročný a těžký prokázat nebo definovat, zarámovat vlastně tu existenci. Mě by zajímalo, jak teda vlastně ty v rámci jako psychoanalýzy, protože jsi říkala, že důležitý předpoklad, aby k tobě někdo na tu psychoanalýzu mohl docházet, tak je důležité vlastně to přijetí toho nevědomí. Co to teda vlastně to nevědomí z tvého pohledu je? Tak já ve své praxi vycházím z tradičního freudovského pojetí nevědomí. To znamená, že Freud vždycky říkal, že vlastně nejsme pány ve svém domě. Jo, že značnou část toho našeho prožívání, myšlení, značnou část naší motivace, značnou část toho, jak my vstupujeme do vztahů nebo jak je prožíváme, jak je jako vytváříme, tak se odehrává v části naší duše, která nám je jako nepřístupná. A prostřednictvím té psychoanalýzy, respektive volných asociací, se k těm obsahům, které jsou v tom nevědomí, můžeme dostat. Takže s tímhletím já pracuji ve své praxi, ale zároveň taky se ve svém sebevzdělávání věnuju tomu jako neuropsychologickému pojetí toho nevědomí. Například Mark Solms, dnešní psychoanalytik, tak ten vlastně tvrdí, že spousta našich motivací, spousta našich emocí, spousta věmů nebo obrovské množství věmů, které k nám vlastně přicházejí, tak my zpracováváme nevědomě. Jo, a to je to dnešní moderní pojetí nevědomí. Krása, to se mi strašně líbí, protože vlastně najednou ta psychoanalýza dostává punc větší vědeckosti, vlastně něčeho, za co byla dlouhé roky vlastně kritizovaná potom právě těmi směry, na kterých stojí ta naše kognitivně behaviorální terapie, protože behaviorismus, jak s ním přišel Watson, Skinner, tak bylo vymezením se vůči psychoanalýze, protože říkali, hele, tohle nemůžeme zkoumat, to jsou jenom nějaké hypotézy, to jsou domněnky, to jsou teorie, to není prostě vědecky uchopitelné. A vymezili se vůči psychoanalýze, zároveň psychoanalýza se vymezovala vůči tomu behaviorismu, protože říkala, hele, vy jste zase úplně okleštění a zabýváte se tady něčím čistě jenom chováním, pozorovatelným, ale ta lidská psychika je daleko širší než jenom tady to. A moc se mi líbí, že vlastně do té psychoanalýzy se najednou dostává vlastně opravdu ta neuropsychologie a to potvrzování těch jednotlivých teorií a nejenom, že už to stojí na něčem vlastně hmatatelnějším a pevnějším. Jo? Souhlasím a v tomhle to mně právě přijde ten Freud geniální, že vlastně před více než 100 lety on přišel s něčím takovýmhle, s tímhletím předpokladem, který jasně až dneska se nějakým způsobem vědecky studuje a buď potvrzuje nebo vyvrací, ale v tom mně přijde jako neskutečný. A spousta dalších těch psychoanalytiků, samozřejmě nejenom on. Skvělý, skvělý. K tomu se asi určitě taky ještě dostaneme. Zkontroluji, že to nahrává, dobrý. nahrává, to by byl průser. A mě by v tom zajímala vlastně taky ještě jedna taková věc. Protože ty tady zmiňuješ vlastně Freuda. Už jsi tady zmínila, že vlastně on je teda zakladatelem a že psychoanalýza je opravdu matkou psychoterapii, protože to je ta první psychoterapeutická větev. Možná spoustu lidí, nebo které já mám, tak vlastně, když se řekne psychoanalýza, tak si představí, a já taky, si představíme nějaké takové ty základní prvky, které vlastně vůbec nemusí být pravdivé. Jo? Já si představím kanapé, představím si to, že ten terapeut většinou sedí nebo je mimo to zorné pole toho klienta, aby nenarušoval právě nějaký ten proud toho nevědomí nebo těch procesů, že se tam nějak pracuje se sny, že se tam nějak pracuje právě s těmi nevědomými obsahy, se vztahem a potom vlastně to, že ta terapie je poměrně dlouhá. Co z toho, co jsem řekl, platí a co z toho neplatí, je to přežitek, a co z toho platí, ale je tam nějaký ale.
Tak já jsem tady začala jásat, když si teďka povídal, protože si zmínila jednu strašně důležitou věc a to je, že se v psychoanalýze zabýváme také vztahem mezi tím klientem a tím psychoanalytikem. A to je to, co tu dnešní nebo moderní psychoanalýzu odlišuje od té freudovské, kde tam šlo opravdu v podstatě jenom v uvozovkách jenom o to, že ten klient tam přišel, lehnul si, povídal a ten tehdejší psychoanalytik řekl, možná se divil trošku víc, možná trochu míň, jsem tam dal nějakou tu interpretaci, ale opravdu to bylo hlavně o těch vnitřních obsazích toho klienta. Kdežto ta moderní psychoanalýza, která se pak posouvala už vlastně Bowlby, britská škola objektních vztahů a tak dále, tak tam už začali klást důraz právě na ten vztah mezi klientem a analytikem, ve kterým se samozřejmě projevuje spousta z toho vnějšího života. A na základě tohodle zkoumání toho vztahu, toho přenosu, který ten klient vlastně vytváří na toho analytika, tak se dá vlastně blíž nějak zkoumat, když to slovo mně přijde jako jak z chemie, ta jeho psychika, to jeho vnitřní prožívání. Skvělý. Já jsem se trošku jako zapomněla, abych odpověděla na tvoji otázku, tak dneska kanapé může být, já ho třeba ve své pracovně mám, ale používám ho na to, abych si tam odložila kabelku, když přijdu. Takže já pracuji s klienty výhradně jako ve vertikální poloze. A co tam může být? Nějaká analýza snů, určitě s klienty se zabýváme sny, klienti volně asociují taky, analyzujeme třeba chybné úkony, to znamená, když ten klient třeba zapomene, nebo se přeřekne, nebo splete prostě nějaký jméno svý nejbližší osoby, tak tady tomu se zabýváme, protože to je ten projev právě toho nevědomí a může nám ukázat něco, co třeba na první dobrou, nebo i na druhou, i na třetí není úplně zřetelný. Takže to taky. Super, díky moc za to, i za tu odpověď na ty jednotlivé oblasti. Já si jako vzpomínám, že třeba na psychologii, když jsme měli docenta Procházku a on nás učil jednotlivé vlastně psychoterapeutické školy, tak říkal to, aby to mohl být samostatný psychoterapeutický směr a proud, tak to musí splňovat nějaká kritéria. To znamená, musí to mít nějakou teorii osobnosti, teorii psychopatologie, co je vlastně to poruchové, a potom vlastně ty nástroje té léčby, jak na to cílí. Zatímco vlastně v té kognitivně behaviorální terapii tam vlastně ta teze u té osobnosti je, že to je právě nějaký ten proces naučených mechanismů, ať už v rámci nějakých těch vzorců chování, vzorců myšlení, a právě pokud velmi zjednodušeně do tohoto procesu vstoupí něco malaadaptivního skrze přirozený vývoj nebo náročný vývoj, tak vlastně dochází k nějakému tomu problému, ať už na úrovni chování nebo toho myšlení, kdy taková ta čistá KBT pracuje s tím, že je potřeba to přeučovat a měnit. Jak se na to dívá teda vlastně psychoanalýza? Tak psychoanalýza je v tomhle trochu v kontrastu k tomu přeučovat a měnit. V psychoanalýze jde především o to si porozumět. Porozumět tomu, proč se mi dějou určitý věci stále dokola. Porozumět tomu, proč já reaguju takhle. Porozumět tomu, jak mě ovlivnily moje důležité vztahy, ať už to jsou rodičovský, anebo potom partnerský, nebo prostě vztahy s nějakýma autoritama. A vlastně dívat se na to, jak tahleta má dřívější zkušenost ovlivňuje moje žití teďka v přítomnosti. A právě skrz to porozumění já můžu potom dělat tu změnu v té vnější realitě. Super.
Já když jsem se na tenhle náš společný díl vlastně díval, tak jsem si nějak tak jako prohledával i takové zaprvé rozdíly mezi těmi našimi směry, ale i společné faktory, které vlastně člověk by tam třeba hůř hledal, ale najdeme je tam minimálně v tom, že prostě máme společný cíl a to je pomoct tomu klientovi, který tam je. A potom i ten vztah, přestože je pravda, že ten vztah není tak dominantním tématem v té naší škole, nebo tolika se s ním nepracuje, tak ale na každý supervizi, když tam přijdeme, tak ním většinou začínáme a tam už potom se to víc jako rozebírá. Já bych chtěl se dostat ale droboulince vlastně k tvojí knížce, kde právě spoustu nějakých takových věcí šlo hezky vidět, protože ty tam vždycky popisuješ nějakou kazuistiku, nějaký případ, různé případy, ať už vlastně žen, matky vlastně, která má velmi náročné rodičovství, poporodní depresi, potom vlastně muže s narcistickou poruchou, oidipovský komplex a další. Myslím, že i ten ADHD případ mě tam zaujal, k tomu bych se taky rád možná dneska dostal. A vlastně spoustu takových nějakých jako případů a k tomu ty potom dáváš psychoanalytický komentář, který mě teda zajímal na tom nejvíc, jo? Že vždycky jsem tak pročítal ten příběh a říkal, že šup, už se těším na to, jaký bude výklad. No a vlastně mně přijde, že jsem tam spozorovával asi takové nejčastější věci, ke kterým ty ses ustavičně vracela. Byly to právě nějaký ty nevědomí procesy, velmi často nějaký konflikty, které tam jsou, potom nějaký obranný mechanismy, taky které jsou na nějaké nevědomé úrovni a velmi často vlastně emoce, ale nějaké jako potlačené emoce, že ať už to byla deprese, úzkosti, cokoliv dalšího, tak velmi často, že vlastně dochází k potlačení nějaké části naší psychiky, velmi často nějaké té konkrétní emotivity, která potom vytváří nějaký ten problém. Vnímal jsem to tam správně, nebo bys to nějak doplnila a řekla, že jsem úplně vedle a že si tím chtěla říct něco jiného? Ne, vnímáš to, nebo vnímal si to zcela správně a mým cílem v těch psychoanalytických komentářích tak bylo to ukázat hlavně jako laikům spíš, to, že za těmi konkrétními projevy těch určitých psychologických, psychiatrických fenoménů se opravdu jako skrývá něco, co jako dává smysl, co má svoji nějakou logiku, má to nějaký svůj jako vnitřní mechanismus, který nám třeba někdy v minulosti mohl být k užitku, ale tím, že v něm žijeme třeba 20 let, tak se stane rigidním a už nám přestane sloužit a začne nás ničit. Jo, takže chtěla jsem spíš ukázat, že pod konkrétním projevem, například nevím, anorexie, že prostě někdo odmítá jíst, tak nemusí být nutně to jenom to vědomí rozhodnutí, prostě budu odmítat jídlo, ale že se pod ním jako skrývá spousta motivů, mechanismů, spousta jako nevědomých nějakých obsahů, který právě můžou potom v té realitě se projevovat takhle. Moc hezky, že to říkáš, že navazuješ vlastně tady i na tu anorexii. Nevadilo by ti, kdybych se toho na chvilku teda chytil, že vlastně my jsme říkali, že bychom se podívali i na nějakou takovou tu kazuistiku a vlastně můžeme využít klidně tu kazuistiku z tvé knížky. Jo, vlastně někoho, kdo se potýká aktuálně s mentální anorexií. Tam bylo strašně moc věcí nebo výkladů z tvý stránky, které se mi moc líbily. Mně se teda moc líbil ten výklad, který možná ty popíšeš lépe, ale to, jak tam byl ten vztah mezi mámou a tátou, který mi hodně nasedá potom na druhou knihu, kterou já jsem teď četl od psychodynamicky orientované psychiatričky, která se zaobírá vlastně vývojem konflikty, potřebou separace, ale taky potřebou navázanosti na jednoho z rodičů. A mně se tam moc líbilo, že jeden z těch tvých výkladů tam byl vlastně takové to incestní tabu, v tom dospívání mezi dcerou a otcem, kdy vlastně otec skrze vlastně dospívání té dcery se může vlastně zaleknout některých svých jako věcí, obsahů, které se můžou objevit, vzdálí se, ale zároveň je to v tom důležitém období té dcery, která potřebuje tu blízkost především toho táty, to už zase hezky popisuje právě ta paní Večeřová a najednou vlastně ona si to může nevědomě vyložit jako ten odmítnutí, které se dotýká jejího dospívání změn v tom těle a právě ta potřeba zůstat v takové té infantilní, té dětské nějaké pozici odmítnutí té dospělosti. To se mi moc líbilo, možná kdybychom se dotkli tady toho a vlastně
tady tohle příběhu, jo, že vlastně přichází k tobě slečna, mladá dívka, která se potýká vlastně s poruchou příjmu potravy. A mimo tenhle pohled nebo celkově nějaké zarámování, jak ty by ses vlastně dívala na tuto problematiku? Jak by probíhala vlastně vaše terapeutická práce? Tak zpočátku já bych tuhle slečnu nechala mluvit prostě tak, jak by sama potřebovala, jak by sama měla jako chuť přinášet ty věci do té terapie a zároveň bych si u toho všímala, o čem mluví hodně, o čem mluví okrajově a velmi výrazně bych si všímala toho, o čem nemluví. Co se tam vlastně jako někdy ani i vůbec neobjevuje v tom vyprávění. A potom postupně bych se snažila jako na ty věci poukazovat. Poukazovat na to, co se tam neobjevuje, poukazovat na to, co nezmiňuje, poukazovat na nějaký rozpory, nebo právě poukazovat na přílišnou připoutanost, například k té matce, ale zároveň v téhletý problematice poukazovat i na tu rebelii vůči té matce, že tam je právě obrovský ten vnitřní konflikt v tom, že tam je veliké připoutání k té mateřské figuře, ale zároveň obrovská touha po té separaci. A tohle to jsou masivní vnitřní síly, které jdou proti sobě. Super. Jo. To se mi taky moc líbí. Mně se vlastně vybavuje taky ještě jedna věc, že když já jsem se učil o takový ty čistý freudovský psychoanalýze, tak tam byla taková ta teze, která je asi velmi zjednodušená, ale já jsem tomu tak jako porozuměl, možná taky chybně, že vlastně velmi stručně cílem té léčby je vlastně zvědomovat nevědomé a vlastně tím zvědoměním, že už dochází vlastně k tomu uvolnění té tenze, tomu napětí a mělo by dojít vlastně i k té nápravě nebo k té léčbě, jestli to říkám správně. Je to tak, já to často, když to třeba klientům vysvětluju, jakým způsobem pracuju, tak to přirovnávám k tomu, když si představíte, že sedíte v hledišti divadla, nějakého hezkého, takového starého. A teďka na to jeviště svítí vlastně reflektor jeden. A takovýto kolečko nebo ten kruh, který je osvícený, tak tam všechno krásně vidíme, je to všechno jako jasný, zřetelný, ale to jeviště není jenom to místo, na který svítí ten reflektor. Je tam vlastně spousta jako černý plochy, černého prostoru a právě ten černý prostor může reprezentovat to nevědomí. A my v té psychoanalýze se snažíme otáčet tím reflektorem a vlastně osvětlovat i ta tmavá, zšedlá, možná někdy až jako zčernalá místa a tím vlastně docházíme k náhledu na různé věci, kterými procházíme, na to, proč něco prožíváme tak a tak, proč navazujeme vztahy tak a tak. Takže je to vlastně nasvětlování těch skrytých částí toho jeviště, respektive toho našeho nevědomí, toho našeho vnitřku. Super. A zároveň vlastně možná asi mám takovou potřebu jako ještě doptání se nebo doplnění, jestli vlastně tady toto stačí. Jestli vlastně člověk, který si něco zvědomí, jestli to vlastně vyřeší ten problém, protože v tvé knize, anebo teď i když jsi mluvila o tom konkrétním případu, tak si šla kousek dál, jo? Že vlastně to nebylo jenom o zvědomění, ale že to bylo, hele, my si tady uvědomujeme, že něco se děje špatně, nebo že něco tady není, o něčem se mluví málo, něco je tabu, něco je problém a něco dál. Jo? Ty si vždycky hezky v té knize třeba popisovala, na co bych se dál s tou klientkou jako zaměřovala, jo? V rámci emocí, v rámci regulace, v rámci nějakého procesu. To znamená, myslíš si, že stačí takové to čisté jako zvědomění toho nevědomého a že to už to vyřeší, anebo že je potřeba ještě nějakých dalších kroků? No, tohle je takový evergreen psychoanalytický. Já mám zkušenost s tím, že náhled může v mnohém pomoct. Že to může být takovej odrazový můstek v tom, potom udělat vlastně ty konkrétní kroky k té změně. To znamená třeba, nevím, v terapii nebo v psychoanalýze si konečně dovolím přiznat to, že mě strašně štve moje máma. Ale v té realitě já jsem si to nikdy nedokázala nějak připustit, protože prostě spousta jako důvodů k tomu byla. Ale já, když si to v té analýze prožiju
nebo takhle zvědomím, následně si to jakoby prožiju i s tím analytikem, že když já třeba v té analýze začnu na tu mámu nadávat, nebo začnu říkat, nebo mluvit o tom, co všechno mi udělala, čím mě štve, čím mi vadí, a vlastně zažiju tu zkušenost, že toho analytika to neporazí, že to třeba pochopí, nebo třeba nabídne i nějaký jiný úhel pohledu, tak já už tam mám tu zkušenost, že ty moje emoce nejsou jako porážející, že toho druhého opravdu jako nemusí jako zlomit nebo zničit. A už tenhle ten jako prožitek, když jako strávím, tak potom já, když v té situaci s tou mámou, ona mě začne něčím štvát, tak já už do té situace já to jako zachytím, já si to zvědomím a můžu do té situace, do té diskuze s tou mámou už vstoupit úplně jinak. A když já do toho vstupuju jinak, tak samozřejmě i jinak reaguje ta druhá strana. Já to teďka hodně zjednodušuju, ono se to nestane samozřejmě na lusknutí prstu nebo ve vteřině, ale tohle to může být jako projev té změny. Takže jestli tomu rozumím správně, tak vlastně to čisté zvědomění už někdy sekundárně pomalu postupně přináší tu změnu, protože pokud člověk si toho je vědom, tak už vlastně v jeho mozku to spouští úplně jiná centra a my taky víme, že vlastně spouští to ten prefrontální kortex, kde je ta exekutiva, kde je vlastně právě ta akce, to řešení. Takže vlastně to zvědomění aktivizuje tuhle danou oblast v mozku, která vlastně možná tak trošku jako přirozeně vede k té změně i potom v tom chování nebo v nějaké jako té realizaci. Je to tak, určitě. My potom už v těch situacích, samozřejmě my můžeme zareagovat znovu automaticky tak, jak jsme zvyklí, a samozřejmě ono nás to k tomu nejspíš i jako bude trošku táhnout, někdy míň, někdy víc, ale vzniká tam právě ten prostor pro to se rozhodnout, že už takhle reagovat nebudu, jo? Nebo že se sebou takhle zacházet nebudu. Krásný. Mně to vlastně zní tak trošku i kábeťácky. Vlastně možná ještě na jednu věc jsem se tady v tomto chtěl zeptat. Já si uvědomuji, že my jsme se úplně odklonili od přípravy, ale mě teď tam napadá spoustu takových jako otázek úplně spontánně. A jedna z nich je vlastně téma matka. Protože jestli na mě něco vyskakuje v rámci různých memeček a když člověk napíše je kdekoliv do sítí Freud, tak tam hned vyběhne i plagátek, no za to může matka, nebo jak je to s matkou. Jak vlastně dominantní a důležité téma pro tebe v té terapii a v rámci psychoanalýzy opravdu ta máma je? Tak ty vztahy s rodiči, respektive vztáhnu to teďka na tu matku, tak tenhle ten vztah pro nás, pro všechny je opravdu jako zásadní. Ať už tam ta matka byla, anebo nebyla. I tak je pro nás ten vztah opravdu jako velmi, velmi jako kruciální. A my skrz tu matku zažíváme už jako novorozenci, už jako opravdu kojenci, prvotní kontakt s tím světem. A strašně záleží na tom, jestli tenhle prvotní kontakt je teplej, vřelej, pečující, bezpečnej, přítomnej, myslím teďka jakoby psychicky přítomnej, jestli ta matka je vyladěná na naše potřeby nebo není. A tohle to jsou všechno jako ty zásadní zkušenosti, kterými my si formujeme to, jak vnímáme ten svět kolem nás, jestli ho budeme vnímat jako bezpečný nebo ne, ale taky to, jak my potom pracujeme s tím naším vnitřkem, protože to malý mimino je skutečně ve všem odkázaný na tu matku. A když ta matka na něho nereaguje, nebo je prostě nepřítomná, tak to dítě skutečně jako upadá do takové jako hrůzy a je opravdu jako v ohrožení života. Jo, jako můžeme to přirovnat k mláďatům třeba savců, kdy ta matka je třeba opustí nebo tak ta mláďata jsou úplně jako ztratí se jim ten jako záchytnej bod, hnedka ji začnou hledat, začnou být zoufalí, tak tohle to je něco podobného. A
Potom vlastně i ta matka, když jako rosteme, tak je to někdo, kdo nám přináší nějakou první zkušenost jako s hranicema, s tím, jak nakládáme sami se sebou, s tím, jak k sobě přistupujeme, protože tohleto se můžeme učit například skrz to, jak ona přistupuje k sobě, nebo skrz to, jak ona přistupuje k nám, jak ona přistupuje ke světu. Je to vlastně někdo, kdo nám opravdu předává tady ty hodně hluboký a hodně zásadní zkušenosti, které nás prostě formujou. A to podle mě je nespochybnitelný fakt. Jo, super, díky. A já si myslím, že určitě jako souhlasím. A pak bych se vlastně zeptal, no jestli v té psychoanalýze, jaké postavení tam má potom otec? Já bych ještě jenom k té matce dodala, že samozřejmě to není o tom, že za všechno může naše matka, že všechno špatného, co se nám stalo, může naše matka, ale je to prostě někdo, kdo jako prostě má tu velice zásadní roli v našem životě. A otec, tak ten samozřejmě taky. Ale je tam ta dynamika, samozřejmě to o něco, jako, má trošku jako jinou kvalitu, protože přece jenom ten otec to dítě nenosí, ten otec to dítě nekojí, ten otec to dítě nerodí, takže to spojení je jako jiný a zase ten otec může fungovat v tom vývoji, takže je to vlastně nositel pravidel, je to nositel nějakého řádu, nositel hranic. Předává nám to, že vlastně některé věci, po kterých třeba toužíme, tak prostě nemůžou být naplněný. A díky němu se zase učíme tyhle ty věci. A zároveň tahleta dvojce, otec, matka, a zase v různých konfiguracích, nemusí to být jako vysloveně jako heterosexuální pár, ale i v různých jako jiných jako diádách, tak nám jako dítěti vlastně ukazujou, jak vypadá láska, jak vypadá vztah, jak vypadá blízkost, jak vypadá intimita. Takže jsou to takové jako pravzory toho, jak my potom můžeme fungovat v tom svém dospělém životě. Krásný, díky za to. Mě v tom napadla další jako myšlenka, kterou já trošičku jako ulítávám bokem, ale já jsem teď slyšel nedávno moc hezký podcast na rádiu Wave s profesorem Stanislavem Grofem, který zase po nějaké době navštívil Česko a poskytl tady rozhovor. A on tam říkal jednu takovou věc, a to je, že vlastně tak jako Freud a vlastně psychoterapii, kterou on vlastně přinesl v rámci psychoanalýzy, se intenzivně zaobírala tím postnatálním vývojem, jo, to znamená tím jako narozením a dál, tak Grof říká ale, že Freud tady zapomněl na jako důležitý téma, které úplně opomenul, a to je vlastně to prenatální a to perinatální, jo, a téma toho porodu, kdy vlastně Grof říká, to je opravdu pro něj strašně důležitý, protože on na tom má celé holotropní dýchání postavený, ale říká, že tohle je prostě pro většinu dětí opravdu velký trauma toho porodu, toho zážitku samotného. No a já v tom mám spíš za sebe na tu psychoanalýzu vlastně takový jako dotaz, že tak jak jsme se bavili o tom zvědomovat nějaké nevědomé konflikty, jestli vlastně jsme schopni zvědomovat něco, co opravdu k tomu jako ten přístup, vědomou paměť nemáme, protože nejenom to bylo tak dávno, že jsme ještě neměli vyvinutou řeč, ale že nebyl ani hypokampus, nebyly prostě centra v našem mozku, které souvisí s tou dlouhodobou pamětí, ale může to tam dělat nějakou takovouhle paseku. Setkáváš se s tím i v praxi, že třeba, já nevím, že to můžou být témata opravdu toho úplného raného dětství, a je to téma pro psychoanalýzu? Je to téma pro psychoanalýzu určitě. On vlastně i Otto Rank, psychoanalytik, tak jeho koncept trauma porodu, takže to jako psychoanalýza taky má zahrnuto. Ale jo, tyhle ty preverbální zážitky, ke kterým se samozřejmě nejde nějak dostat, protože vlastně je máme uchovaný nebo uložený v emoční paměti, pro kterou jsme tehdy neměli slova, nebo pro ty zážitky jsme neměli slova, ale ono se to může projevovat například jako třeba hrůza z opuštění. Jo, že nemusí to být nutně navázaný na něco takového konkrétního, že třeba matka mě jednou nechala, nevím,
prostě ve školce a já jsem tam hrozně plakala, ale může to být opravdu něco, co nemá nějaký jasný obrys, nějaký jasný obraz, ale může nás to úplně paralyzovat. Jo, a tam nás to může vést třeba k nějaký takovýhle interpretaci, že to je něco, co vzniklo ještě před vývojem naší řeči. A ještě bych chtěla doplnit k tomu, co jsi zmiňoval o Stanislavu Grofovi, o tom prenatálním vývoji a tak když já byla ve výcviku, tak jsme se učili v teorii i o tom, že do té psychoanalýzy patří třeba i to, jak o nás naši rodiče přemýšleli předtím, než jsme se narodili. Jaký byly okolnosti našeho početí, jak probíhalo těhotenství. Jo, tohle to jsou všechno hrozně cenné informace i do té analýzy. Krásně, to se mi moc líbí, budu zjišťovat u svých klientů, jak o nich přemýšlejí rodiče, než se narodili. To je moc hezký, to se mi líbí. Ještě vlastně mě napadla jedna taková otázka a to je, myslíš si, že existuje nějaký ideální klient a adept pro psychoanalýzu? Někdo, o kom by si řekla, ty brďo, tomuhle fakt by mohl svědčit tenhle směr víc než prostě nějaké jiné směry, protože by z něho fakt mohl jako dobře profitovat? Já si myslím, že takový jako ideální klient v uvozovkách pro analýzu je takovej, který rád o sobě přemýšlí do hloubky, nevyhýbá se nepříjemným věcem, protože analýza jiný prostě terapie prostě nebejvá procházka růžovým sadem, ale dívat se na nějaké věci opravdu jako bolavý, nepříjemný, nehezký, unášet třeba i nějakou interpretaci, která není úplně lichotivá, nebo která může být i nějak jako nepříjemná nebo bolestivá, tak taky někdo takovej, kdo tohleto dokáže jako uníst nebo unášet. A jo, někdo, kdo třeba rád se dívá na svůj vnitřní svět třeba v symbolech. Jo, že... Moc hezká odpověď a vlastně taková jako náročná cesta, že je to výzva, ta psychoanalýza, to teď na mě tak trošičku zní. Proč naopak si myslíš, že to za to stojí tomu dotyčnému do toho jít? Co tím získá? Tak já myslím, že tím, teď budu mluvit z vlastní zkušenosti, kdy jsem vlastně 5 let byla ve skupinové psychoanalytické terapii a mám za sebou vlastně 11 let v individuální psychoanalýze a já si myslím, že je hrozně fajn, když známe sami sebe, když víme, co od sebe můžeme čekat, když víme, proč to od sebe můžeme čekat, když víme, v čem se na sebe můžeme spolehnout a v čem se na sebe naopak nemůžeme spolehnout, když vlastně známe svoje stinné stránky a když s nima jsme v míru, ale to je možná jako takový hodně idealizovaný, ale prostě když si jich jsme vědomi a nějak s nima jako přestáváme být v tom boji. Tak to si myslím, že může analýza taky jako přinést. A já třeba, pro mě to bylo takový, jako já si svůj život dělím na ten před výcvikem a ten po výcviku. To mají asi jako všichni terapeuti, ale já potom jsem opravdu zažila, nebo i v průběhu toho výcviku jsem zažívala opravdu takový jako trošku posun v dívání se na život, na svět, na vztahy, na lidi. Takovou jako větší hloubku to do všeho přineslo. To znamená, řekla by si, že do psychoanalýzy může jít člověk nejenom pokud zažívá, fakt má nějaký psychický problémy, ale právě pro tohle sebepoznání, protože prostě chce od života větší hloubku? Určitě. Jako není to o tom, že by do psychoanalýzy měl jít jenom člověk, který opravdu řeší, že mu jako fakt není dobře, ale je určitě i pro člověka, který to má, nebo jehož motivací je seberozvoj, sebepoznání a tak.
Skvělý. Já ještě rád bych se tady dotkl pár takových témat, co ty si říkala, a jedno z těch témat jsou ty sny. Protože ve snech prostě i současná psychologie a současný i neurovědy pořád prostě mluví o tom, že jsou to všechno zatím nějaké teze a hypotézy. Jo, že my pořád nerozumíme spánku, přestože nějak jako zkoumáme, co se děje v mozku, ale nerozumíme, do jaké míry ty obsahy jsou o nějakých projevech minulých životů z některých směrů, některé teorie zase mluví o budoucích životech, některé mluví o tom, že je to prostě jenom čistá náhoda neuronových vzruchů, zpracování informací, které se dějí, které zase úplně opomíjejí nějakou významovou složku. Pak jsou zase směry viz psychoanalýza nebo jungiánství, kteří říkají, to má enormně důležitou složku významovou a je důležité se tím zaobírat. A pak jsou směry, které říkají něco tak jako napůl, jo? Že říkají, vlastně asi ne každý sen má úplně ten největší hluboký význam, ale byla by škoda tady tuto část psychiky okleštit, nevnímat, dát ji na stranu. Prostě je to pořád nějaká naše součást, která je bez nějakých větších obran a nebo ty obrany jsou tam vlastně nějakým způsobem třeba jinak patrné, tak jako zabývejme se tím. Možná, jestli by si teda řekla, pokud máš někoho a přichází za tebou, že vlastně se mu zdají nějaké takovéhle sny, jak vlastně to uchopuješ, jak s tím pracujete? Tak ano, s klienty rozebíráme jejich sny a ono je strašně důležitý v tomhle rozlišit to, jak se na ty, nebo z jakého úhlu pohledu se na ty sny díváme. Že jeden ten pohled, ten neurologický, tak ten je tak, jak si před chvílí zmiňoval, ale když se na ty sny díváme právě z pohledu psychoanalytického nebo z pohledu jungiánské psychologie, tak ty sny jsou skutečně jako cenným materiálem do té terapie a i pro nás samotný. Vlastně Freud říkal, že sen je královskou cestou do nevědomí a Jung říkal, že sen, který si vlastně neanalyzujeme nebo nějak nevysvětlíme, tak je jako dopis, který neotevřeme. A mně v tomhletom přijde ten snový materiál hrozně jako cenný, protože vlastně je to naprosto nekorigovaný výplod vlastně nás samotných. A jako objevuje se tam spousta jako obsahů, spousta výjevů, spousta obrazů, který můžou právě potom v té analýze přinést spoustu zajímavých a užitečných vhledů. A zároveň jako často se setkávám s tím, když mám třeba jako klient chodí krátce, než si ho jako naučím na to, jak já pracuju, tak a začneme třeba analyzovat první sen nebo druhý, tak často slýchávám to, no tak mi řekněte, co to znamená. A já vždycky říkám, ale to já nemůžu vědět, to mě řekněte vy, co to znamená. Jo, že vlastně ty odpovědi jsou skutečně jako v tom člověku, nebo u toho člověka, u toho klienta a ne ve snáři, ne u mě, ne v časopise. Super. A myslím, že je strašně důležitý, že tohle říkáš, protože velmi často se s tím setkávám třeba u klientů, kteří takhle chodili někam na výklady snů a já zjišťuju, ke komu chodili a jak to probíhalo. A velmi často mi právě říkají, no já jsem jim vždycky řekla sen a oni mi řekli, co to znamená o mě, třeba o mý budoucnosti a o dalších věcech. A vždycky jsem si říkal, aha, potom a jak vám to pomohlo, nebo jak moc to bylo o tom, že potom člověk už se díval na tu budoucnost s nějakým strachem, obavou nebo s tím konfirmačním zkreslením, jo, s tím, že už prostě něco takového očekává. Tak jsem rád, že to vlastně je ta analýza toho člověka, jo, a porozumění tomu, proč to tak má, co se tam vlastně děje, a ne, že ty jsi ten, který má to vědění. Určitě. Já tomu klientovi samozřejmě můžu nabídnout to, co mě k tomu snu napadá, a pak záleží na tom, jestli jeho nějak to osloví, jestli jemu se k tomu spustí nějaké asociace, ale vždycky to je o tom, že já to jako nabízím. Jenom nabízím, tady je jako moje myšlenka, nějaká moje fantazie a můžeme si s ní tady nějak jako pohrát, můžeme se na ní dívat z různých stran a pak je na vás, jestli vy přijmete, odmítnete, nebo nějak na ní, jako o ní budete pochybovat. Jo, ale je to vždycky o tom, aby to tomu konkrétnímu člověku zapadlo do toho jeho konkrétního příběhu.
Krásný. Já se asi zajdu na psychoanalýzu. Já se tě vlastně ještě taky zeptám na jednu věc a jsou to takové pojmy, které jsou nejvíc diskutované a droboulince kontroverzní v rámci jednotlivých vlastně terapeutických přístupů u psychoanalýzy. Jedna z nich je vlastně závist penisu, což je, říkám to dobře, ten termín, jo, což je vlastně, myslím, že přímo z rukou z mysli Freuda, ale potom vlastně poměrně diskutovaný je i oidipovský komplex. Jestli bych tě mohl poprosit, vím, že na tohle jsem tě nepřipravil, ale jestli jenom nějak tak stručně by si mohla popsat, co tyhle dva fenomény vlastně jsou. Přišel s něma, myslím, s obouma Freud a vlastně hodně ovlivňovali tu psychoanalýzu samotnou, ale zároveň postupem času i na základě nějakých dalších jako výzkumů anebo právě dalších terapeutických směrů a škol spoustu odborníků se vůči tomu vymezovalo. Já znám ta vymezení, ale zase potom znám o celá řada dalšího vývoje Winnicota a dalších, kteří naopak vlastně se k tomu třeba nějakým způsobem navrácejí, ale třeba v nějakých upravených formách. Jenom by si mohla posluchačům trošku představit, co to je, ty fenomény a nějaký tvůj vlastně pohled na to, jak je to důležité pro tvou současnou práci, praxi psychoanalytické terapie. Tak já bych začala u toho oidipovského komplexu, který vlastně ve zkratce spočívá v tom, že malý chlapeček ve věku nějak 3 až 6 let, tak začíná pociťovat jako rivalitu vůči svýmu otci, protože chce mít maminku jenom pro sebe a chtěl by obsadit vlastně to otcovo místo. Ale vlastně v tom žití, v té realitě neustále naráží na to, že vlastně v tom vývojovém stupni, ve kterém on je, tak vlastně nemá na to toho otce jako vystrnadit z toho místa a zaujmout to jeho místo. A tak dochází vlastně k tomu vnitřnímu obratu, kdy ten malý chlapec se s tím otcem identifikuje, aby vlastně jednou až vyroste, tak mohl mít taky takovou jako fajn paní vedle sebe, jako je jeho maminka. Takhle jako velmi, velmi zjednodušeně. A tohleto je teda to freudovské pojetí, kdy vlastně nebo často se to vykládá tak, že jakýkoliv problém jako muže s matkou nebo problém mužů s ženami musí hnedka odkazovat na nevyřešený oidipovský komplex. Ono to tam samozřejmě může vést, ale je důležité zase zmínit, že ten oidipák se za tu dobu od Freuda do dneška velmi jako proměnil. A dneska se na oidipovský komplex díváme v tom smyslu, že se vlastně to dítě učí zacházet s touhou. Vlastně není to o tom sexu, jako u toho freudovského pojetí, ale je to o touze. V tom smyslu, že ten chlapeček touží po té mamince, a ten otec tím, že ho koriguje, tak ho učí zacházet s tím, že některé ty touhy, i když jsou hluboký, i když jsou bolestivý, i když jsou opravdu jako niterný, tak prostě nebudou naplněný. Krásný. A vlastně tohle já si úplně vybavuju z té knihy, že tohle se mi moc líbilo, tady toto pojetí, které vlastně vede k vytvoření vlastně zaprvé i, já si myslím, nějaké jako morálky, vnitřního i kompasu a možná i z psychoanalýzy takového toho super ega, vlastně, že to přijetí, že vlastně nějaký ty potřeby toho mýho to takový ty mý části pudový prostě nejsou naplněný a že já to nějakým způsobem mám vnitřní konflikt, můžu to odtruchlit a vlastně bude to bolet, ale zároveň to ustojím a že tohle je taková, myslím, že ty jsi to říkala, jedna z takových těch prvních krizí, výzev, kterými si vlastně projde a které jsou strašně důležité pro ten další vývoj. Určitě je to tak. A ono to pak samozřejmě, tohleto pojetí o té touze, tak prostupuje nejenom do těch mezilidských vztahů, ale i do nějakých, třeba dosahování nějakých cílů vytyčených, nebo jako do kariéry, do jako spoustu dalších oblastí, kde my po něčem toužíme, snažíme se k tomu dostat, ale někdy jako prostě se nám to nevyplní, nebo někdy toho nedosáhneme. A
to, jestli my máme vyřešenou tuhletu jako oidipovskou situaci nebo tu oidipovskou problematiku, tak může vlastně předurčovat to, jak my se s tou nenaplněnou touhou budeme vyrovnávat. Jestli díky tomu pak spadneme do deprese, nebo jestli se uchýlíme k nějakým závislostem, nebo nevím, do promiskuity a tak dále, anebo jestli to, jak si před chvílí říkal, prostě odtruchlíme a následně jako přijmeme a budeme s tím jako v klidu. Kde v rámci Oidipova komplexu tedy může nastat ten problém? Jo, že vlastně, pokud, ty jsi říkala, pokud vlastně to neprojde, tak vlastně může potom být ta větší predispozice upadnutí do deprese, do nějaké jako patologie, do nějakých problémů, promiskuity, dalších věcí. To znamená, kde na úrovni toho Oidipova komplexu si můžeme představit, že dojde k tomu jako zádrheli? Tak ta oidipská situace vlastně vzniká ve věku 3 až 6 let, takže to je to jako kritické období. A vlastně první, co mě tak napadlo, jak se to může nějak jako zadrhnout, tak je, když ten otec tam je třeba nějak nepřítomný. A zase, ať už fyzicky, nebo i psychicky. A vlastně to pouto toho syna s matkou je hodně blízký. Stává se třeba to, že ten syn jako spí s matkou v posteli, vlastně se tam trošku jako stírají ty hranice a ten syn skutečně samozřejmě na té jako symbolické rovině přebírá trošičku to místo toho otce. Jo, že chodí s tou maminkou do té ložnice, i když to je místo těch rodičů, že si třeba tu maminku nějak jako předchází. Jo, že jako nosí kytky, nebo jí doprovází na různé akce, nebo na různé jako společenské události, kam by jako v ideálním světě ta matka měla chodit s tím partnerem. Jo, a tady se vlastně jako setře to, že nebo takhle, ta touha vlastně jeho v podstatě se jakoby naplňuje. Jo, a ten kluk pak jako si do toho života dospělého přenáší to, že jako všechny ty jeho touhy by měly být naplněny. A pak třeba může překračovat hranice, může nerespektovat jako druhý, může se to zhoupnout třeba i do narcistické jako polohy. Skvělý. A možná jenom, abychom nezůstali u toho, že vlastně tahle problematika se týká pouze čistě mužů, tak asi dobrý zmínit, že ještě existuje teda i elektřin komplex, který, jestli tomu rozumím, je to stejný, ale v obrácené podobě pro dívku ve vztahu k matce a k otci. Přesně tak a jako tvůrce nebo ten, kdo přišel s tímhletím pojmenováním, s tím komplexem, tak byl Jung. Vlastně Freud se tou situací takhle jako v opačném uspořádání vůbec nezabýval. Jo. Super. Můžu tě ještě poprosit stručně i ta závist toho penisu? Tak závist penisu, ta se týká vlastně holčiček a přichází to vlastně v období, kdy ty děti si začínají třeba spolu jako malí hrát, někde třeba jsou v bazénu nebo někde prostě nevím, na louce, na dece nebo tak. A vlastně ty holčičky si začnou všímat, nebo samozřejmě ty chlapečci, že ta jejich těla jsou odlišná. Že holčička si začne všímat, že chlapeček tam dole prostě má něco navíc, co ona tam nemá. A začne si to vykládat tak, že jí něco chybí. A vlastně vzniká v tomhletom, jako mentálním uspořádání vzniká to, že ty ženy si můžou jako připadat méněcenný, nedostatečný, nebo naopak se to může překmitnout právě do toho takového tvrdého, zarputilého jako feminismu, což dneska se taky samozřejmě už trošičku jako mění, ale jakoby ta pointa toho je, že ty holčičky si jako nejdřív začnou připadat, že s ní mají něco špatně, že prostě, že jim něco chybí, že tam něco nemají tak jako ti kluci. Super. A tohle může být zdrojem teda nějaké té problematiky? Ty jsi říkala právě třeba takové toho zarputilého nějakého feminismu nebo toho odmítání, toho distancování se třeba, takové, bychom řekli z našeho pohledu, ty hyperkompenzace, jo, navíc, jo, jestli tomu rozumím správně?
Určitě. Ta hyperkompenzace 100% ve smyslu takové ty ženy s těmi velmi výraznými mužskými charakteristikami, který jakoby zase na té symbolické rovině, tam ten penis cpou tou jako arogancí, tou agresivitou, tou průbojností, tou tvrdostí, jo, že jakoby se hodně jakoby zvýraznějí tyhle ty rysy, které jsou jakoby obecně připisované jako spíš mužům, ale dneska samozřejmě taky už se to mění. A vlastně to je asi takový moje největší otázka, moje vnitřní, jo? Vlastně takového toho u té psychoanalýzy, že přestože já ji tak hluboce vůbec nerozumím, ale z toho mála, co nějak tak jako se o ní dozvídám, že si vlastně říkám, že ona má krásný pohledy, které mi jako rozšiřují pole mýho poznání, jak by mě nenapadlo nad tím přemýšlet, ale zároveň si říkám, a mně se to líbilo právě v tvý knížce, jo, že ty tam zmiňuješ nějakou tu multifaktoriálnost, jo, že ty u toho psychoanalytického pohledu, toho výkladu nejdříve popisuješ nějaký faktory a pak jdeš k tomu psychoanalytickému. Ale že vlastně někdy mám takový pocit, že a teď je jedno, jestli je to kábeťácký pohled, takovýhle pohled, jo, psychoanalytický, ale pokud se čistě držíme jenom toho jednoho, tak pořád je hodně okleštěnej, jo, že vlastně mě napadá v tomhle tématu i toho genderu, jo, si uvědomit vlastně nějaký určitý podíl asi nějakých biologických faktorů, neurovývojových, které tam hrají roli, vlastně nějakých těch jako genderových, které už se uspořádávají vlastně možná dříve a nejvíc mě to vlastně trklo k tomu, já jsem se chtěl dneska s tebou trošku ještě dostat k tvé poslední povídce, která se týká ADHD. Protože my víme, že v rámci teď nějakého současného pojetí ADHD a nějaké neurodiverzity je to hodně diskutovaný téma a hlavně z toho důvodu, že je v tom velký boom. Většina lidí říká, že má ADHD, je to i teď stále více diagnostikované a díváme se na to, proč. Jsou taky různé teorie, my jsme to tady v podcastu probírali v souvislosti třeba s traumatem, jak se na to dívá, na problematiku ADHD a zaměňování diagnóz, ale v tvém vlastně pojetí, tom psychoanalytickém, právě tam hodně bylo téma zase nějakých těch jako raných vztahových konfliktů a které potom vlastně můžou jako akcentovat nějaký osobnostní rysy. Já vím, že dneska ráno já jsem si volala právě ještě s Anet, která se zabývá profesně tématem neurodiverzity a vlastně nějak jsme se jako o tom diskutovali a bavili, že asi taky záleží, kde člověk v rámci toho spektra je, jo? Že vlastně můžou být nějaké děti, které už opravdu od toho raného vývoje vykazují enormní znaky této problematiky a fakt tam ten neurovývoj je hodně patrný, ale potom to, že někdo v rámci toho spektra, který si může mít opravdu spíš takové subtilnější a díváme se na to, do jaké míry je to neurovývoj, do jaké míry už je to ta nadstavba té osobnosti, která už je dána určitě tím raným vývojem, vztahy, konflikty tím, co potom ty popisuješ v té knížce. A vlastně chtěl jsem se na to zeptat, že to je pro mě vždycky taková jako otázka, do jaké míry vlastně ten psychoanalytický pohled, stejně jako jakýkoliv pohled je prostě teorií. Jo, je vlastně něčím, co není realita, je to nějaký konstrukt, kterým se snažíme něco vysvětlit, vlastně jako obsahuje ty různé aspekty, anebo je spíš opravdu jako doplňkem té reality jako nějakým vysvětlením. Jak to vlastně vnímáš? Tak myslím si, že jako raná psychoanalýza a nějaká taková ta, jako třeba, nevím, 1950 a tak jako určitě nebyla podložena takovými daty jako dneska. Dneska s rozvojem neuropsychoanalýzy, tak se, jako, jak jsem zmiňovala na začátku, spousta tady těch teorií psychoanalytických jako, potvrzuje. A jako určitě, já bych to možná vysvětlila, jak ty si to zmiňoval u ADHD, když někdo má lehkou depresi, tak, nebo depresivní ladění, tak může ten jakoby psychoanalytický vhled mu jako pomoct se z toho nějak dostat. Ale když někdo je opravdu v těžký klinický biologický depresi, tak tam si myslím, že ta psychoanalýza ani není jako možná, protože ten člověk prostě nemá kapacitu na to takhle o sobě uvažovat. Jo, super.
Jo, to si myslím, že je taky dobrý, že to vlastně jako zaznívá, že vlastně opravdu, to měla být taková moje závěrečná vlastně otázka, totiž na tebe, vlastně v čem vnímáš limity svého terapeutického přístupu, protože my tady s Anet otevřeně býváme kritičtí k našemu KBT, minimálně k takové té rigidní, opravdu čisté druhé vlně KBT, která nerozšiřuje právě už ty poznatky psychodynamické a další v rámci schématerapie, aktů a dalších, které nahrazují ty nedostatky té klasické KBT a tak určitě jsme v tom nějak jako kritičtí nebo vnímáme, že to nedostatky má a že určitě v nějaké problematice já bych jako doporučil někomu jít na analýzu nebo do psychodynamického směru. V čem ty sama ale vnímáš, že vlastně, jestli máš nějakou takovouhle, já nechci říct jako čistě kritickou, ale prostě je to takový ten zdravý pohled vlastně na kapacity, limity vlastního směru. Tak určitě tam je kontraindikace s psychotickými poruchami a myslím si, že i určitý jako typy traumatu nejsou úplně vhodný do psychoanalýzy, protože vlastně takhle, trošku obecně, někteří lidi potřebují skutečně v té terapii jako víc vedení, víc jako strukturu a víc vlastně takového toho opravdu jako vedení od toho terapeuta a někteří lidi zase mají ty svoje psychické obrany natolik jako těžký, natolik jako rigidní, že vlastně nějaký jako jejich rozbíjení, nějaký jejich jako zmenšování, tak by mohlo jako je úplně zdekompenzovat. Takže tam si taky nemyslím, že je i psychoanalýza úplně jako tím správným směrem. A zároveň nějaký jako opravdu jako těžký poruchy osobnosti, tak tam taky si myslím, že to by nemělo úplně jako efekt. Super. Díky za to, díky za tu pokoru, kterou vlastně taky do toho jako takhle přinášíš, tu sebereflexí. To si myslím, že je strašně důležité u nás všech, jo? Vědět, kde máme ty limity, umět si je pojmenovat a vlastně, že se nehrneme do všeho, protože je to pokora k tomu přístupu, k tomu nástroji, který máme, k tomu směru, k tomu člověku, ale vlastně i k nám samotným. Takže za to jsem moc rád. No, nám se naplňuje čas. Já mám strašně moc dalších otázek, takže určitě po natáčení prodiskutujeme, pokud tady z toho dneška nebudeš ty sama traumatizovaná, jestli budeš chtít třeba se někdy takhle ještě sejít, možná nám už to vyjde i s Anet, jestli ona dovaří u Plotny na Slovensku a to je možná pustíme. Ta si poslechne Elektřin komplex. A potom chtěl jsem se tě zeptat, kde tě můžou naši posluchači najít, sledovat nějakou tvoji práci, tvorbu. Protože já ještě kromě toho jsem zapomněl říct, že ty vlastně píšeš pro Psychologii.cz a moc se mi líbí číst si tam tvoje články a vlastně nějaké updaty, které tam dáváš. Takže pokud by se někomu líbily tvoje názory, tvůj přístup a vlastně tvůj směr, kde tě můžou sledovat a dívat se na nějaký tvůj update? Tak nejaktuálnější informace jsou na mém Instagramu, kde jsem jako psycholožka podtržítko na kanapy a nebo na mém webu kristinasarisová.cz. Všechno dohromady, všechna e-měkká. Super, takže určitě koukněte na to, my budeme sdílet a dáme i odkaz určitě taky na naše sítě, takže určitě potom můžete sledovat, navštěvovat a já ještě do závěru chci moc doporučit knihu Kanapky, která je fakt skvělá a pokud vás zaujala psychoanalýza a psychoanalytický pohled a chcete se podívat na to, jak se dívá na jednotlivé problematiky deprese, úzkosti, osobnostní věci, tak určitě doporučuji ke koupení a k přečtení. A díky moc za to, díky za dnešek, za popovídání, za důvěru a jak jsem říkal, já jsem plnej dalších otázek, takže budu rád, pokud by to vyšlo zase a no já ti přeju
úspěšnou terapeutickou cestu, ať pomáháš co nejvíce lidem tvým způsobem, tvým směrem a díky za to, že i děláš vlastně hezký jméno psychoanalýze. Přemko, já moc děkuji za pozvání, bylo to moc fajn a určitě ráda přijdu znova. Juhu! Tak jo, mějte se krásně. Nashledanou.